Čau. August. Era. RTA. Verze 1.3. Jednoduchý MTL-ko, vyměněný vzduchy. Je tam vidět trošičku inspirace Flash Air Vaporem. Pojďme se na to podívat. Takhle je to rozebraný. První nástroj, náhradní vzduchy, spousta náhradních vzduchů, náhradní okroužky. Náhradní okroužky mimochodem, ty úplně malinkatý, přijdou takhle na vzduch. Jo? Tady tyhle ty. Ču. A pak kompletní sada samozřejmě těsnění pro tenhle ten atomizér. Dvě sklíčka v balení, kdyby jsi jedno křupnul, máš tam ještě druhý, než budeš muset jít nakoupit. A tady pojďme od spodu. Značení, závit 510, základna, tady si dal výlet píkový izolátor, ten je potřeba, na ten pozor. Semka přijde tahle ta část deku. Obrovsky se mě na tomhletom atomizéru líbí jedna věc, a to ta, že si můžu vybrat, tož tak, ano, super, můžu si vybrat svoji volbu, jestli takhle spirálu, nebo takhle. To znamená takhle vynutou, a nebo takhle vynutou. Je to úplně jedno, což je na tom fantastický. Center pin není stavitelný, drží mi právě pol deku. Tady je docela zajímavý, že tenhle ten pol, relativně vlastně visí ve vzduchu a je zapřený jenom o ten píkový izolátor, co je tady pod ním. Jinak je tak trošičku ve vzduchu. Samozřejmě proč? Aby nám nedocházelo ke zkratu, že jo. Jinak celý atomizer je v DLCčku. Fantazie. Tady máme popsaný verze 3.1. Nevím, jestli jsem předtím náhodou neřekl nechyně verze 1.3, ale je to verze 3.1. A ok, máme základnu. Tady je zarážka pro tren. A jdeme na kotelnu. Tady mám vyšroubovaný vzduch, tady už je nasazený vzduch. Vzduchy se šroubují. To cením. Nemůže ti vypadnout, nemůže prostě být příliš lubrikovaný a vydat se na výlet. Takhle si ho šroubnu. Díky okroužku dotáhnu tak akorát, cítím tam ten odpor. A je to. Není potřeba na krev, není potřeba extrémně dotahovat, je to absolutně v pohodě. A vidím, že ofukovat budu v spirálu velmi zblízka. Já si rovnou vezmu trny a podíváme se na to. Když vezmu 3 mm trn, no, zůstává mi tady docela málo místa. Bude to hodně přísný a řekl bych kopavější vape s 3 mm trnem. Takže my zvolíme 2,5, která mi tady nabízí trošičku prostor. Ten vzduch bude spirálu olizovat, budeme všichni mega happy. Sesazení musí mít do kříže proti spirále. Takhle nasadím spirálu, vzduch musí do kříže. Ve finále perfektně posazený jsem tak, že mi to lícuje. Že tam není mezera, že to prostě sedí. Dál máme pokračování. Tank sekce. A já jsem si vzal ještě nový. Nový sklo má na sobě takhle z izolepu. Je to lehko rozpoznat. Úplně lehko, evidentně. Úplně lehko. Prostě jako. Jenom jsem to hned zaměnil ze startu. Plnění ze spodu. Plnění ze spodu. Takže potom takhle naleju. Sešroubnu. Liquid mi jde z vrchu na vatu. Tady není moc co řešit. Maximální jednoduchost, funguje to u Flash Air Vaporu, funguje to u ostatních atomizérů, funguje to nakonec i u Kumy. Velmi podobně. Jo? Jsou to dobrý povedený systémy, takže proč ne? A poslední věc, je tady náustek. Náustek je 510, můžu použít svůj, to znamená, když budu chtít dát, dám svůj. Ale mně se zrovna ten August náustek docela líbí, takže ten je ze dvou dílů. Tady ten si můžu udělat třeba svůj, dřevěný, akrylový, akrylátový, jak budu chtít. Mám to. Bum. Pohodka. Jdeme na to. Nasadíme na mod a půjdeme obildit. Zase použiju Vyše Santa. Mě ten mod hrozně baví, byť je to potvora. Tak. Sem jsme teda říkali, že dáme 2,5 mm trn.
krásně se zapřeme a sesadíme si to. 27 0,35 mm. Je takový něco mezi MTLkem a DLkem. Pro mě obecně velmi univerzální použití. No a samozřejmě i Chrome, že jo. Tady absolutně není co řešit. To je tak neskutečně jednoduchá základna, že jako nemusím vůbec nic vymýšlet. Tak, máme osazený takhle. Zvolíme protilehlý póly. Jsem tady krásně udělaný, aby mi drát nevyskočil, aby tam všecko drželo. Mně se to líbí. V tomhle tom spočívá opravdu velikánská jednoduchost. Tadá! To je celý kouzlo. Tady fakt nebudu hledat nic těžkého, nic komplikovaného. Ukroutím, tím mám jistotu, že mi build dobře drží, že jsem všechno dal správně, nezačne se mi kvedlat spirála. Hotovo. Maximální jednoduchost. Co ještě udělám, když jsem takhle natrnu? Srovnám si závity spirály. Vím, že tady tak mě jde vzduch. Budu přesně na ofuk. Zbytek už srovnám keramikou při vyžhavování. Jo, nová spirála. 14 W. Nechám schládnout. Tím spirála chytí formu. Tadá! Můžu ještě učesat. Bum. A je to. Tady jako prostě není o čem, není jak co řešit, jo. To je tak hrozně jednoduchý, že na to nemám co říct. BP Katan do 2,5 mm. Tady opravdu není potřeba moc vaty a hlavně není potřeba cokoliv vymýšlet. Hele, takhle to posadím do těch drážek. Šmik, šmik. A to zcela konkrétně šmik až přímo na tu zarážku. Ne v okraj atomizéru, ale přímo na zarážku. Protože když to nechám moc dlouhý, tak mi to bude ten atomizér žrát. To já samozřejmě nechci, že jo? OK. Teď udělám to, že zakápnu a srovnám si to. To je takový zvláštní postup, ale teď mám jistotu a to tu, že ta vata mě sedí přesně v drážce. Všecko je mega OK. Já nemám vůbec co řešit. Teď na to prostě posadím tank. Hotovo. Když se velmi podrobně podíváme, tak je tady vidět tečka a šipka. Ale v tom matu se to neskutečně ztrácí. Stačí se kousek posunout. A je to pá, lá, lá, ale je to tam. Je tam to značení. Jo, je to tam. Velmi nenápadný, velmi dobře schovaný. Tohle mohlo být nějak zvýrazněný. Naplním si tank. A můžu ji testovat. Výhoda těchto systémů, těch kapilárních, je, že oni jako moc netečou. Moc nelíkují. Přiměřeně dotáhnu zase. Nedotahuju na krev. Nechci tomu zarvat tak moc, aby mě třeba prasklo sklo. Nebo abych to potom nemohl povolit. Nebo abych cokoliv nemohl sundat. Hodně volný potah. Mám pocit,
že to má moc utažený, seberu se, doslova do písmene, seberu se. Mimochodem se mně líbí, jak mě to licuje, ten vzduch tam sedl, absolutně fantastický. Ale já se seberu, protože chci víc utažený vzduch a najdu si utaženější. Našel jsem si páreček. Okroužky. Jako de facto je tam nemusím dávat. To není nějaká extrémní podmínka. Nemusí tam být. Já můžu jít kov na kov, jako v pohodě. Ale ten okroužek mi zajistí, že mi to bude líp těsnit. Mimochodem ty okroužky jdou velmi lehko nasadit, protože ten vzduch má zaoblení. To je u toho atomizéru fantastický. Nemusím hrabat do buildu, abych si vyměnil vzduch. Fantazie. Ale to je prostě... Miluju atomizéry, který mě nenutí rozhodit celý osazení pro to, abych si já mohl změnit vzduch, abych si mohl změnit ofuk. Boží. Pokus číslo 2. Nice. Dobrý. Co tady u toho atomizéru vnímám? To je první věc, je, že se se mnou hádá ten zipovej sáček. To je velmi vnímatelný. Ale už vyřešený. Další. Ten vzduch, ten potah je neskutečně tichý. Doslova samotný odpařování atomizéru je hlučnější než průchod vzduchu atomizérem. Palec nahoru za mě. Z toho vzniká dojem, že já tahám vzduch někde spod atomizéru, někde ze strašné hloubky. Nehlučí to, nedělá to neplechu. Další věc, která se mně líbí. V těch vzduších, jaký tam mám hozený, je ten atomizér vysloveně na tobě příchutě. Vytahuje mě takovou hořkost té tabákovky a zároveň fantasticky vnímám kyselost té třešně. Tam mě zůstává na špičce jazyku, hořkost tabákovky vzadu po stranách na jazyku. Fenomenální, hrozně příjemný. A další věc, kterou vnímám v tom, jak je to sestavený, jak je to daný, 2,5 mm build, 0,35 mm drát, nebo spíš 34 mm drát. A vzduch, jaký tady mám daný, je to neskutečně smooth vape. Je to jemňoučký, absolutně v pohodě, nekope to, což spousta lidí jako neocení. Třeba moje manželka říká, já potřebuji, aby to kiklo. Já potřebuji, aby tam byl ten throat hit. Já ne. A dokonce mě ani nerozčiluje uzavřenější průchod náustkem. Já bych si tipl, že tohle je nějaký 2,5-3 mm díra. Já zkusím 4 mm. 4 mm díru. Je to trošičku víc rozptýlený. Ty úzký náustky dělají takový soustředěný prout páry, který když naráží na jedno místo, tak ho máš za chvilku opařený. Spařenou hubu, opařený jazyk. Takhle se to docela příjemně rozptýlený. Takhle. V tom nevidím, mám velký rozdíl. Nevadí mi to na jazyk, nevadí mi to na špičku jazyka, není to nepříjemný. Za ty prachy, co tenhle ten atomizér stojí, můžu říct to samé, co jsem měl u Era RDA. Výjimečný atomizér, který není drahý. No, pak spíš bych řekl jako levnej. Podává velmi dobře chuť. Stačí si jenom vyhrát s buildem, aby všecko bylo souměrný, pěkný pro oko. Pak je vysoce pravděpodobný, že to bude dobrý i na chuť. Neřkuli výborný. Dobře, tady bych řekl tak... No, nedal bych tomu chvalitebný, dal bych tomu spíš blízko výborný, ale jestliže třeba tady Bice desítce jsem dal fakt výborný jako jednička s hvězdičkou, prostě jako MV, tak tomuhle dávám jedničku v rámci jako China vapeu, v rámci normálního běžného vapingu, tomu musím dát MVčko. Oba dva palce nahoru.
příjemný podání chuti, nekopavý, smooth, jemný. Tady se horko těžko bude dělat kopavý vape, ale já bych kopavý vape vytvořil tím způsobem, protože mám ofuky z boku, že bych šel do 3 mm buildu, nebo prostě třeba 3,5 vyzkoušet. Co nejvíc se dostat ke vzduchu. Jakmile jsi hodně blízko u vzduchu, vzniká kopavý vape. Ze spirálou hodně blízko u vzduchu. Jo? Mám tady malý průměr, sedí mě to na jemnost potahu na všechno. Jakmile bych to chtěl ostřejší, kopavější, dám tam minimálně toho 0,5 mm na spirálu navíc. Takže ne 2,5, ale 3 mm. A bude to takový divočejší. Bude to kopavější, bude to živější a chuťově to možná ještě trošičku získá, protože toho odpařím malinko víc, z malinko větší plochy a tím pádem by ten chuťovej vjem pro mě měl být méně ředěnej ještě a výraznější, intenzivnější. Já na to neřeknu nic špatného. Navíc se mě to líbí. Navíc to třeba k tomu Erisu strašně sedí. Je to takovej... Tady doslova teďkom na Erisu zavazit ty titanový párty. Jo? Aby to bylo celý černý. To by bylo dobrý jako hrom. Takže dámy a pánové, jo? Jo? Tohle toto vypadá nad poměry dobře. Vy mě dejte vědět do komentářů, jakou máte zkušenost, jestli máte vyzkoušený, baví, nebaví, zajímá, nezajímá. Jinak přijďte za náma live na Twitch na stream, pokecat si, je nás tady 70, 80, dneska kolem stovky celý den. A na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video. No a čekněte mi Ko-fi. Za každou podporu budu obrovsky vděčný a teď tam máte nový další čistě kávičkářský video. Skoro 2 hodiny podcast s Petrem, a.k.a. MT Cicerem. Já se s váma loučím. Mějte pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Pro to, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. Rozmazlujte se. Nekuřte klasické cigarety, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.